Prezoja, naša mimoriadná schôdza vyvolala mimoriadný záujem nielen doma, ale aj v zahraničí, o čom svedčí aj veľa listov a telegramov, ktoré sme dostali. Prosím teraz tlačového tajomníka Roba Kajzera, aby nám niektoré z nich prečítal. Prosím. Vážený pán predseda, vážená repeťacká rada, anonymnými gratuláciami sa zaoberať nebudem a preto prečítam len tie, ktoré boli podpísané. Z umeleckých kruhov prišlo na našu adresu viacero pozdravov. Keď pozerám repete, mám slzy na krajičku. Lebo na krajičkovi vidím, ako starneme. Krajec môj zlatý, nic si z toho nerob. Čím sme starší, tým sme lepší. Tak ako naša bývalá spoločná kamarátka Srnďalica. Z Prahy nám napísali. Vážení přátelé ze Slovenska. Tedy jak si obyvatelé od našich hezkých Tater až k Dunaji. Minule jsem slyšel. Hergo, co jsem to vlastně slyšel? Jo, já už vím. Moje stará byla na Slovensku v Lázních, jo. A že jo. Jo, a od té doby pořád vzpomíná nějaké repete. Prý se jí to moc líbilo, přátel, a teď to chce jí ode mě. Tady, ona pořád jenom repete, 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 přátelé, já už nemohu. Já už... No, to je denně 10krát, že jo, prosím vás, vysvětlete jí, že jo, že repete bývá jenom jednou za měsíc a šmite. Máme tu umelecký pozdrav z Bratislavy. Milí vtáčikovia, repeťáčikovia. Len spievulinkajte ďalej, ako ten škovránok na medzi. Nech vaše pesni čôčky zajdu do každého srdie čôčka. A nech tam zúrčia ako ten potôčik. To je tá vláha. Ktorú potrebuje Slovač ako soj. Držím vám pančoky, nielen na ručičkách, ale aj na nožičkách. Váš Ujo Júlo. Máme tu pozdrav pre všetkých spevákov od ich kolegu. Děkuji za milé pozvání. Do vašeho pořadu, ale bohužel nemohu ho přijmout.
protože v takové konkurenci bych zřejmě nepostoupil a to si já doopravdy nemohu dovolit. Váš Karel. Z Pražského hradu nám napísali. Ladies and gentlemen, drazí repetenti, i když jsem zástancem filozofie v umění i umění filozofovat, nicméně jsou mi není cizí ani projevy neopodstatněného optimismu, jenž dominují ve vašem pořadu. Promiňte. Když přijedete někdy k nám do Prahy, hledejte mě na výkárce nebo přímo na hradě. Postscriptum. Kdybyste potřebovali do repete saxofonistu, obraťte se s důvěrou na mne. Vybavím vám svého přítele Billa Clintona. Z primaciálného paláca jsme dostali toto. Mně se vaša relácia v celku páčí. Avšak chýba mi v něj pěseň Nerob si starosti, Myško. Ktorá by ma nielen povzbudila v mojom ťažkom položení, ale pobavila predovšetkým všetkých občanov nášho štátu. Taktiež by bolo vhodné pouvažovať o zaradení piesne Miluška moja. Další telegram přišel z úradu vlády. Nepřišel jsem mezi vás, aby se vám zase nenarobil zle. Ale slibujem vám, že keď ma ještě raz odvolají, přihlásím se do repete so známou písňou Za rok se vrátím. Rebel Kaiser!